Na světové výstavě v Paříži představuje Armand Peugeot parní příkolku. První motorový vůz s označením Peugeot. Větší popularity se však pára kvůli vysoké hmotnosti a řadě dalších nevýhod nedočká. Peugeot se nevzdává a začíná s výrobou čtyřkolových aut. Rok 1929. Objevuje se první model značky s dodnes typickým trojčíslím s nulou uprostřed. 201. V roce 1998 přichází Peugeot s rekordmanem prodeje. Modelu 206 se prodalo přes 7 milionů kusů. 206 je také trojnásobným mistrem světa v rally. Peugeot čelí výzvám 21. století. Fastback s lehce zvednutým podvozkem. Atraktivní design, sportovní vzhled. Spalovací a plug-in hybridní pohon. iCockpit. 536 litrů objemu kufru. Nová 408.